Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hráme hru Resident Evil Village. Let's play, pustíme se rovnou toto, nebudeme to zdržovat. Kde jsme skončili? Asi. Co vím, tak jsme šli za tím obchodníkem, tam jsme si to uložili a máme rozbírat tuším esence, tři esence. No, dohromady čtyři, jednu esenci té celý máme, myslím, že ještě z tom jsou tři. Získali jsme klíč, tak půjdeme a zkusíme do druhé brány ji otevřít, jestli to půjde. A zkusíme to nějakým způsobem najít, otevřít, prozkoumat, no. Tak. Tady je ta esence, tady máme jednu esenci, ještě tam jsou tři. Tady je jedna, jo, tam ještě jedna, no tak nejprve zkusíme tohleto třeba. Který klíč? Tady je podle toho znaku, že? Vykřídla. Jo, to bude to první, ne? Sakra, za to můžu to půjde. Jo, jde to. Super. Podívám se, jestli nepamatuji, jestli mám nějaký náboje. Jo. Sakra, to je ani nic jiné. Jo, je. Sakra, tady je to obyšenci strašidelný tady. Je tam nic napsané aspoň. Nějaký panenky, no. Mám z toho strach, když to vidím. Ještě tam. Ježimaraz, to je. Já to ještě tady zkusím zatočit. Jestli to půjde, je to jenom pár. Já to by měl konec být. Nevadí. Tak pojďme na ten most. Ne, to ne. To je to dno. Doufám, že se nepropadnu. Ethan, come with me. There's something I have to tell you. Mia? What's going on? Rose feels different. Ethan, you have to fix her. What the hell is this? Everyone leaves me. Even Rose. I don't want to be alone. This can't be real. To není skutečné, ty máš pravdu. Půjdu sem.
experimento 1900 až 1900, na kníče, no? Kolik mělo let? 29 let? Nějaký malý děsko. Am I losing it? Jsem dostat. Give up. Žiby. Žiby. Ještě žije tam ta rada. What's going on? Jak vysoko. Dobře. Tady nic, tady taky nic. O, krásný, tady bych šel bydlet. House Bedevienta. Bento byl. To bylo. Tady to vypadá, že asi nic nebude. Spodívám ještě vedle. Tohle bude zamčený, když jsem tady jak se udělám, ne? Ne. Tady je to mrtvý, krásný. Je to ale tady pěkný, ne? Jsem si myslel, že tam někdo se... A tady někdo má to vřít. Nic. A, něco je. Ne, klous. Nechám to otevřený, jak ví. Spánka.
Nic. Tohle da. A tohle da. Dolů zase jdem. To jsem byl, ne? Nebo nebyl? Zajímavé. To je to velký celkem. Alkaloids. Tady asi nic není. Break the box. To asi něco mi říká, že bych tam měl jít, ale bohužel. Teď to nejde. Jo, teď to. Děsivý. I've been waiting for so long. I'd make a much better daughter than Rose. Please, won't you stay with me forever? What? Wait, where's my gun? Yeah, no, mám zbraně. Sakra. Tak asi nic. Tady dám sektora, nemám zbraně, dobře. Tak. Ne, to jsem nechtěl, já chci. Tady to půjde taky. Is this a doll of Mia? No právě, mě to taky, jsem si říkal. No. Že by to byla ta Mia? Tady nic nemám, no. Já tady nemám nic, prostě.
Turku bych si vzal. Dobře, tak nic. Jdeme tam, ty klíče, jak jsem zkal. Nebo spíš ten klíč. Já, jde to. Tady něco chybí. To sverka, no, ale já nevím, jestli to... Další klíč. Ten bude kde? Jsem to viděl, myslím, ne? Nebude to náhodou tam, toto? Bych tady mohl...
Máš je problém trochu. To jsem si, to bude tam, no. Jeden ptáček. Ne, to jsem, nebude to bylo, nebylo tady. To nebylo tady. Jo, tam jsem se, já jsem viděl, že jsem něco. To ještě zkusím jednu věc. Tak. Já no, samozřejmě. Číslo. Ještě se ale každopádně podívám tady. Stejně. Jsem tady zapomněl. To nevadí, to uložíme. A příště videa se podívám, už vím zhruba asi co jako s ozdobou, co udělat. Akorát se musím podívat přesně na ty symboly, jak to vypadá. Tak jo, děkuji, že jste se podívali tohle video. Dejte odběr, like, zvoneček, jak to znáte. A příště videa se vidíme teda. Ahoj.